Ahoj, zdravím vás z Dolní Moravy, tentokrát z mamutíkových parků, které jsou skvěle připraveny pro všechny malé objevitele. Přijďte prozkoumat našeho 13-metrového obřího mamuta, velkou mamutíkovou louži s dřevěnými vory a hravou řekou v délce 52 metrů, dětský lanáček v korunách stromů, řadu vodních prvků, mlýnků a lanových překážek a taky pískový svět, který se nachází jen kousek od mamutíkových parků. Tady zaboříte nohy do písku a budete se cítit skoro jako u moře. Nezapomeňte, že všechna tahle zábava je v rámci jedné vstupenky do mamutíkových parků. Užijte si u nás zbytek léta a moc se těšíme na vaši návštěvu. Čau! Dolní Morava. Hory zážitků.